Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, u dalšího komentovaného replaye. A dneska to bude videjko se štikou, s objektem 2.6.0, s novým desítkovým kolektorským ruským heavy metkem. Je to heavyna, ale spíš to je metko, reálně to má třeba vodost horší pancíř než například PDMka, ten pancíř ten tank opravdu nemá. Naopak má velmi dobrou pohyblivost, velmi dobrý dělo s alfou 420, docela slušnou pene. Na APCRkách, APCRka jako standardní munici, takže se s tím hrozně dobře střílí i na větší vzdálenosti. Bohužel je to prostě 122, takže na ty delší vzdálenosti se s tím nestřílí zas tak úplně hrozně dobře, protože to není úplně nejpřesnější, ale myslel jsem tím rychlost nábojů. Jste velmi pohyblivý, máte maximálku takřka 50, jste celkově fakt obratný a ten tank je hrozně zábavný, protože vyděláváte fakt jako docela pěkný rance kreditu. Ta legendárka, ta štika, která se mi dřív předtím vůbec nelíbila, tak teďka se mi líbí, začíná reálně, takže hold akorát prostě ta cena, kterou jsem za ten tank musel dát. Za to, že jsem do toho tanku dal tolik, tak jsem si řekl, že na tom tanku udělám v dohledné době, nejspíš teda po maturitě, 1000 bitev, takže pokud bude chtít vidět hodně objekt 2.6.0 gameplaye, ať nějak ho využiju, když už jsem za něj dal tolik, tak můžete určitě dojít na stream, teďka ho hrajem často, docela se s ním daří, takže budu moc rád, když přijdete. Bitva, na kterou se podíváme, tak bude jedna z největších farem, který jsem kdy měl. Byla to 62. bitva s tímhletím tankem. Shodou okolností je to zároveň Hall of Fame bitva s tím tankem. Já jsem to nenahrál, já prostě ty Hall of Fame bitvy nenahrávám, přijde mi to zbytečný, když vždycky na to mám videjko, ale zatím to je nejlepší bitva, kterou s tím kdo zahrál, minimálně kdo to s tím uploadnul, takže to jsem se jenom tak jako pochlubil. No, ale bude tady fakt jako ukázáno, jak strašně dobře se já s tímhletím tankem nafarmit. Velmi důležitá věc, kterou jsem zapomněl zmínit, tak je, proč je tenhle ten stroj tak dobrý, a to je DPMko, vy nabíjete 7,64, myslím, nepletuli se, počkám si tady na countdown, 8,5, máte necelých 3000 DPM, což je úplně super. A vy když nabijete adro, tak jste díky té alfě schopný prostě přetradovávat metka. A zároveň ale máte to DPM, třeba jenom o něco horší, než mají právě desítkový metka. Právě proto s tímhletím strojem doporučuji hrát spíš jako metku bez pancíře, využívat Haldown a využívat reverzní side scrap, o kterém tady ještě bude řeč v této bitvě. Jinak ta bitva vypadá tak, že máme stokovýho Conquerora, náš tým se hrdinsky rozjel do města, IS-7 čeká ten Conqueror, takže to nevypadá vůbec dobře. No a já jsem se rozhodl jít nahoru, protože prostě na Middleburgu vždycky, pokud fakt jako to není nějaká ojedinělá okolnost, třeba máte fakt jak nevím, máte dva togy nebo něco takového, prostě jezdí se nahoru. A vidíte, jak rychle jsem se sem dostal. A já jsem si dovolil je tady agresivně po tom hřbetu, protože se velmi rychle spotly tanky dole a mě podle toho počtu heavin jsem si myslel, že budou mít většinu tanků dole a potkám tady jenom tu 121. Takže jsem tady byl agresivně, kdybych tady třeba spotl nějaký TDčka nebo heaviny, který se zapomněli na spawnu. Což se nestalo a tím pádem já propušovávám ten vršek. A doufám, že tady najdu tu 121. Která má stejnou alfu, lepší DPMko a reálně lepší pancíř. 121 je reálně fakt jako víc opancéřovanější než tenhle stroj. No ale my o vlku a vlk mě bounce do boku. Na boku je Space Armor, který funguje podobně jako u IS-8, na kterou bylo videjko nedávno. Takže můžete kouknout, když tak. A tadyhle v tuhletu chvíli, já jsem nabil adrenalina, vidíte, že já jsem opravdu rozbil 1v1 tu 121. On je podlít bouncenou tohle, to je ale spíš ojedinělý scénář, tohle se nestává jako často. Ale díky tomu, nebo takhle, vy jste v podstatě metko, který
metko s menší maximálkou a s 2500 HPček. A to je právě to, proč se s tím tankem hrozně dobře countryou metka, protože máte DPMko podobný jako metka, ale máte o dost víc HPček. No, celý enemy team dole, tak já jsem si řekl, OK, najel jsem si sem do pozice, nabím Hčko, ty Hčka jsou mimochodem docela slabý na to, že máte 420 alfů, tak ty Hčka mají jenom 500 alfů, nemají moc silnou pene. Tady jsem ještě tuhletu bitvu vozil 7 Hček, teď jich tam už mám 6, protože mi jednou skoro došly díty. Jak všímejte se počtu nábojů tadyhle u týhletý bitvy bude, jenom tak jako pro ilustraci. No a teďka jsem se dostal do pozice, kdy já jsem si v tuhletu chvíli říkal, tohle to může být farma jako prase, protože já jsem uprostřed všeho dění. Mám tady tanky dozad, mám DPMko, který tady můžu točit, za chvilinku budu mít cooldownutý adrenalin. A tohle je prostě úplně snová pozice. Mám tady tu fontánku, díky který můžu tady krásně hrát proti té MC3, bohužel jsem se tady nechal úplně hloupě trefit, tuhle ránu jsem si neměl nechat dát. Ale mám adro a jako 7,1 vteřin reload na 420 alfu, teďka krásně vykřičníček do té MC3. To je úplně nádherný. Teďka tu MC3 zapálím, ještě by the way poškozuje věž, která na ní spadla. A MC3 mrtvá. No a já tady teďka se pokusím nějakým způsobem nějak si držet HPčka a pofarmit ten zbytek. Vidíme, že skoro je 3-3, oni mají ještě skoro full HP S75, druhou S75 na 900, VZ, který má třetinu HPček a full HP Snáru, která je tady. A my máme full HP Krana, mě, na 1700. A potom ještě naši S75, no, nějaký HPčka ještě máme. Takže pro mě by bylo dobrý, kdybych teďka využíval těch spojenců, jako prostě toho meat shieldu, těch HPček, do kterých bude stříleno a abych se já mohl farmit. Už mám 4500 damage. Tadyhle docela raša rána. Bohužel jsem tady dostal ránu od té S75, ale tady přijde na řadu to, o čem jsem mluvil, a to reverzní sidescrapping. A reverzní sidescrapping s tímhletím strojem je mechanika, kterou jsem zatím nikoho neviděl hrát, ani ruský hráče. Je to strašně super, protože vy máte Space Armor. Vy máte Space Armor a ten zadek máte tak jako dobře naúhlovaný, že vy ho prostě skvěle schováte takhle prostě za nějaký barák. Musíte si dát pozor, ať to nepřeúhlujete, musí být ten úhel jakoby co nejplošší, ale tím, že vy jste mimochodem dost velký a máte věž docela vepředu, tak se vám to právě jako dělá hrozně dobře. A pokud chodíte na streamy, pokud ne, tak jak říkám, choďte. Každopádně na streamech fakt jsem měl bitvy, kdy jsem z jedné pozice na reverzní sidescrap ocinkal 4500 damage. A tadyhle budu tuhletu strategii hrát a díky tomu, že vy jste velmi obratný, vidíte, jak se rychle otáčíte, to je fakt úplně skvělý, tak vám to dovolí ještě se takhle třeba při tom reverzu trošku tak jako vyglovat, což nepříteli stíží trefení tadyhle, mimochodem nechápu, jak jsem tady tu ránu trefil, to jsem jenom tak jako zkusil a prostě to tam trefilo, jsem na něj ani neměl jako zaměřovač, to byla taková jako MLG rána docela. Každopádně 5500 damage a přede mnou mám ještě 2000 HPček v podobě dvou S75. No tak s podobou okolností mám nabitý adrenalin, který instantně popuju, S75 vystřelená, druhá na mě nekouká. No, že já můžu úplně bez problému farmy dál. Vidím, že Deathstara obehrává tam tu naši heavinu, takže je tady potenciál ještě nějakých HBček do té Deathstary. Tady vidíte, že reálně jste schopný z vaší pohyblivostí si obtočit pomalejší heaviny. Vy jste heavy, jste schopný si obtáčet další heaviny, což je úplně super. Tady jsem myslel, že do ní ještě dám killshot, což se mi actually povedlo, nevím proč ti naši nestříleli, když oba měli nabito. A je tady ještě stára, která má 999 HPček. No a já tím, že jsem proti těm S75, potom už po té ráně od té jedné nestratil hápka, tak se můžu nechat trefit, nebo takhle. Teďka jsem si řekl prostě, tak doufám, že mě nehešne. Jakože mohl jsem umřít, je chyba, jak jsem to zahrál. Teďka je chyba to, jak jsem to zahrál. Když mám takovouhle bitvu a mám tolik HPček a ona mě může rolnout a probít hashem. Reálně 2.6.0 jde z Death Staru hashem probít kamkoliv zepředu. Dokonce i prostě, jako, to je fakt, nevím, ta věž, ten mantlet nemá ani 300 mm, ten vršek je o dost slabší než IS-7. Je to prostě, a co jsem teďka měl udělat, já jsem se měl zastavit a
reverse sidescarpnout si ho, aby zkusil APčko, případně hashtra za 500 a pak ho stínu střílet. Měl jsem teďka štěstí, že on prostě střílel APčko a tím pádem mi nechal HPčka. A já vím, že on teďka nabíjí 19, případně 21 vteřin, pokud má adro nebo kalibrovky, a vím, že teďka prostě já nabíjím 6,5, potom budu nabíjet 8,5, což dělá dohromady 13, to znamená, že teďka já 100% vím, že pokud ho nebamcnu, tak ho stěnu ustřílet. Tuhle tu matiku jsem si v hlavě rychle udělal a tím pádem tady už úplně bezstarostně vím, že teďka, co by mě mohlo podílat, kdyby měl třeba adrenalin, který naštěstí neměl, takže teďka vím, že to je prostě safe a ty naši prostě, nevím, tak tohle byla... Tohle bylo nejjednodušších 8000, který jsem kdy udělal. Já, jako, byla to skvělá ukázka toho tanku. Opravdu je, jakože jsem hrozně rád, že se tato bitva povedla, protože ukázala snad všechny dobré stránky toho tanku. Pohyblivost, pancíř, který dokáže občas zafungovat, když ho používáte správně. DPM-ko, díky kterému jsem dokázal prostě sfarmit tadyhle ty boty, což jako nebyly to boti, ale prostě, rozumíte. A... Je to na pátý kill, 8135 damage a je tam ten zápal, takže Emendo, válečník High Calibre Redly Walter s 1800 base expů, velmi pěkný výdělek, no a můj tým má dohromady 6100. Jako, já nevím, jak je prostě hlavně možný, že, a to se zase můžeme, jako, dostáváme k debatě o matchmakingu. Jak já, hráč, který má 470 tisíc bitev, může potkávat někoho, kdo tu hru hraje 2 měsíce, podle toho počtu bitev třeba. Jakoby. Ale to už je hold. Prostě koukejte na to, to je úplně šílený. Hashtag bot matchmaking na 70k bitvách. No, takže tak, ale ukázka toho tanku je, myslím si, že velmi, velmi povedená. Možná se mě budete ptát, jaký vybavení na tom tanku mám, tak já vám ho tady rovnou ukážu, ať to máte z krku, protože psali jste mi do komentářů případně nějak na social, že vám ten tank některým z vás popadal, takže vozím to takhle, vozím celý levý řádek, celý pravý řádek, nevyplatí se vozit armory, je to úplně zbytečný, boostíte ty hápka radši, pak klasicky takhle, vozím ochranou sadu, což je určitě důležitý, protože tank dostává velmi často do vany drivera, klasicky jsem do boku munici, tady v kopulce sedí velitel, střelec hned za mantletem, myslím si, že tady z té strany, nebo tady z té, to je asi celku jedno, ale prostě je fakt důležitý tam mít tu ochranou sadu a moc setup, máte 45 kusů munice, takže jako... Takhle nějak třeba to tam může vozit. Takže tak, tohle by byla 2.6.0. Já budu moc rád, když mi napíšete do komentářů, jestli se vám tato bitva líbila, případně co si myslíte o tom tanku. Budu moc rád za lajčík, pokud se vám videjko líbilo, jako vždycky. Pokud jste nový, tak budu moc rád, když budete odbírat tenhle kanál, protože takovýhle bitvy se čas od času tady na kanále objeví. Takže rozhodně choďte na streamy, streamu každý den, odpoledne, večer, stačí dát suba, zvoneček a nemyslete žádný stream. A čekněte popis videa, naleznete tam všechny potřebné odkazy, Instagram, Discord, Godlike, Tajigir, všechno, co potřebujete vědět. Děkuju moc krát všem členům za obrovskou podporu vaší, vás tady už přes 220 a to je úplně naprosto šílené číslo. Já vám hrozně děkuju, že prostě děkuju moc. Vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu, ještě jednou děkuju, pokud jste to video dokoukali celý a mějte se pěkně. Zatím ahoj.